Pane Vlku, gratulace k postupu do semifinále, také zároveň ke druhé, opět velmi těsné výhře, zase to bylo na havířovském ledě o jeden gol. Co rozhodují v takových vypjatých situacích ty maličkosti, které to třeba dneska byly? Tak my jsme dneska, si myslím, že samozřejmě domácí to chtěli zlomit a chtěli tu sérii prodloužit, ale myslím si, že jsme v určitých fázích toho utkání byli silnější mentálně, protože tam tyhle vypjaté zápasy jsou v hlavě a my jsme měli silnější. Do jaké míry byl klíčem k vašemu postupovému úspěchu hra v přesilových hrách, protože dneska jste dali dva góly, včera také dva ze tří, dneska vlastně dva ze dvou. To je v podstatě ideální asi bilance pro trenéra. Tak určitě je to dobře. No, samozřejmě ty kluci si v těch fázích věří, ale my jsme se tam v té druhé třetině vlastně jsme tam měli dlouhé oslabení a vlastně to pětiminutové vyloučení, které tam bylo před těch 10 minut před koncem, to tam zase kluci projevili tu sílu, kterou v sobě měli a tam to bylo o umlácení, protože myslím, že jsme to ty oslabení odehráli velice dobře, i přesto, že jsme to hráli na malý počet hráčů, ale prostě v této fázi a v části toho utkání a který utkání, který měl číslo, tak to už prostě se to dohrává na ledě, kterým člověk věří a ty prostě si tu důvěru zasloužil. Předpokládám, že asi jste hodně rád, že to skončilo ve čtyřech zápasech, to znamená v nejkratším možném čase, i hlavně vzhledem k tomu ušetření sil na případné semifinále. Tak samozřejmě my určitě zítra se sejdeme, zregenerujeme a potom se na chvilku rozejdeme a budeme pokračovat. Ještě mě bude zajímat potom poslední situace, nechci to popisovat úplně detailně, protože jsem to neviděl až ten konec. Mám pocit, že jste tam do sebe nějak žuchli s domácím trenérem panem Danečkem. Dá se to nějak vysvětlit? Já se k tomu nebudu vyjadřovat, já jsem do nikoho nažduchal, já jsem šel normálně do kabiny a pan Daneček to asi nevěděl. A pokud jste do nikoho nežduchal, tak dalo by se to alespoň popsat z vašeho pohledu, protože já se pochopitelně na to zeptám profesionálně i domácího trenéra. To se můžete zeptat, já jsme mu s kolegou odmítli podat ruku po vyjádření, který udělal včera vlastně v průběhu toho třetího utkání, kdy vypisoval prémii na zranění našeho nejlepšího hráče Tomáše Čachockýho a z našeho pohledu je to prostě člověk, kterýmu já tu ruku nepodám za tohleto, protože to tam nepatří. Má jí hlava postupem do semifinále splněno, anebo jsou ještě vyšší cíle? Já to řeknu takhle, my celou sezonu jdeme zápas od zápasu, takže my i tu sérii další tomu takhle podřídíme a kam se dostaneme, to ví jenom Bůh. Koukáte po očku, jak hraje Olomouc, protože s Litoměřicema zvlášť na jejich ledě se celkem trápila? Já ani nevím, jak dnešní výsledky dopadly, ale my nekoukáme. Jako jsme nevybírali soupeře pro čtvrtfinále, prostě jsme si říkali, jak to buchne, tak to buchne. Takže samozřejmě, když to bude podle prognóz, tak na nás vyjde Olomouc. No, takže ale vůbec se tím nezaobíráme. Prostě, jestli chceme být úspěšní, tak musíme porazit každý. Tak ať se vám v semifinále daří. Díky.